Čauky mělky na zdraví lidi, zdraví vás i na deb. A po x letech, po pěti letech, vás opět vítám u hry Everlight moc na kouzlevíl. Sice to bude nejspíš bude úporná, teda úmorná, nebo jak se to říká prostě, hrozně nejspíš možná nuná, půl hodina, nebudeme si to zbytečně kazit. No, co pak o to, že je to německy, to mi tak nevadí. Ale tady je ta němčina totiž tvrdá, až to prásne jako kráva. Jaký německý kráva. Jo, kau, ale jaký je tam ten člen, to nebudeme řešit. No, jak jsem koukala na to své poslední video, tak jsem skončila v té manufaktuře na tu poštu, že to prostě máme poslat ty Lauře, což je vnučka toho hraního Valeriuse, nebo toho, já už nevím jakýho, asi to, jestli to říkám dobře. Prostě je tam prostě nějaká kletba, my jsme se teda vlastně dostali do středověku, já musím nějak tam hodit tu rekapitulaci, aby jsme se tam vrátili. A byli jsme teda ve vězení a tajnou chodbou jsme prošli do té manufaktury. A prostě, jak jsem chtěla říct, ona je tam nějaká kletba, všichni se chovají jinak, my to musíme zjistit. Takže ale nebudu vykecávat, jdeme rovnou na to, ne? Já si musím zapnout návod. Bez něj bych teda jako moc dlouho nic neudělala. Jak vím, posledně jsou ty rozhovory někdy tak dlouhý hrozně, že prostě, že to budu prostě většinou přejíždět. A když to bude fakt nějak extra dlouhý, tak fakt jako kdo by to vydržel. No, zvukově bych řekl, že je to tak akorát, takže mám sebrat ty klinče. Ty jsme tady totiž tajně přes noc. Před přezen se sem jinak nedostaneme. Takže to je zase hrozný, jak tady prostě negativ jak kráva. No, co s tou krávou pořád mám? No, šunka, prázdnou, počkat. Prázdnou plechovku od barvy. Ježiš, to zase bude. A já fakt nevím, proč jsem se k tomu vůbec vracela. No, ono je tam sice napsáno od barvy, ale ono je to fermeš. A není to náhodou to samý? No asi jo, ne. Já jsem se nejdřív pro mě teďko udělal to, že je to německy. Takový prostě nějaký menší okýnko. Plagát na zdi. Tak se tady kouknu. Prostě potřebujeme magickou kapsli. Hop, to jsem netušila, že až nás to sem takhle hodí, jasně. Se se to prdne. No, to je mi jediný jasný ten začátek. Tady jsou to sem celý to. To tu nemůže být napsané aspoň normálně. A tady jsou nějaký kliky háky snad turecký. No ne, napsat normálně, tak německy prosím. No, to jste mi pomohli velice hodně. No přísady, jasně, jasně. Das beendet zwar noch nicht den Poststreik, super, aber tady, jo. Ergeben sich daraus neue Möglichkeiten. Já ho budu muset čistit na auto, jinak nejde. Je na něm nakreslen princip fungování stroje na výrobu magických kapslí, jasně. Je potřeba si na jednotlivé suroviny. Kovovou kapsli, kouzelnou barvu a patronu s kouzelnou pryskyřicí. Aha, takže mám městský bráně. A nemusím ani přepínat, což je super. Hurá, světlo, lepší kvalita. Jako poslední teda příšerný. Hučák, starý počítač. Kvalita byla horší, přece jsem to střelal přes jakýsi starý mobil. Puh, no gut, dass Walt von dem Fluch erwischt wurde. Der erinnert sich morgen früh nicht mehr die Bohne daran, dass er mich heute Nacht hier gesehen. Na klika. Halo, budíš světlo, potřebuju den. Říkají se něco, že se noc automaticky změní na den, no tak to jste teda pěkně kecali, protože já tady mám pořád noc a musím to udělat manuálně. No jo, je dost možné, že narazíme na nějakou chybu v tom návodu, takže holci budeme muset poradit sami. No, a tady mám stejně pořád negativ, what the hell? Takhle by to šlo. Takhle by to šlo, vidím na to celkem já, vy to vidíte taky líp.
Říkám, ať to nějak vypadá. Jestli bych chtěla někam dojít, tak aspoň do Jorgova sklepa, aspoň tak. Vejdi do magického obchodu a promusí s Faridou. Kouzelnou pryskyřici Farida Melvinovi sežene. Pokud ti přinese zpět zabavenou sošku Anubise. Ajejejejejejej. Třeba ona neví, že jsme to byli předtím my. Do tu sošku zabavil. Ajejej, no tak to je na dobře. Womit kann ich dir helfen? No tak jo, tak mi helfni s tou pryskyřicí. Jo, nemáš kouzelnou pryskyřici do poštovní kapsly, jasně. Hast du magisches Harz für die Postkugeln? Magisches? Ist halt oh nein, ich kriege ab. Es ist ganz einfach. Das ist auch kein Wunder. Ich hoffe, diese Statuette. A teď zkusím. Dá se tu koupit kouzelná fermeš? Kann ich hier magischen Lack kaufen? Dieses Zeug für die Postkugeln? Nein, das habe ich nicht. Tak nicht so. Ja, jenom jsme se ptali, tak za to nic nedáme. A blíká nám v rohu den, kdo sice nevíte, ale zase, proč by to jinak říkala, ne? A ne, nějaká magie mě nezajímá. Nějaký prostě se mnou nemluví, tady neřík to a... No, vlastně, tak to mě to. Jo, recenze na Blesku tenkrát říkali to, že... Co pavu to, že to nemyslí. To by na tom ještě tak hrozně nebylo, protože takhle nikdo nemluví do prkna takhle tvrdě. To můžu potvrdit, když jsem byla v těch Kašperských horách, tam byly totiž nějaký Němci. A to říkám prostě, takhle nikdo nemluví do prkna. To ani Bushido nespívá takhle tvrdě prostě. Tady je to fakt hrozný. Pozor, já jsem tahá tu německou kulturu. Kouzelnou barvu nemá, a ta se dá jenom vyrobit pomocí určitých bylin. Ježiši, je potřeba rozpít pil z rozsvětlé květiny noční šero do pohárku květiny den... co? Den svět. Přesun, no tak dobře, to nebudu řešit. Jo, přesun se tady na hřbitov. No tak to je na ten hřbitov. Už se jdu na hřbitov, to vyřeším až pak. Sedm minut háje a copa jsme stihli? Prakticky prdlajs. Většinu tady času čtu jenom ten návod. Jak říkám, já to nebudu zkoušet, to bychom nedošli ani kousíček, to bychom nedošli vůbec nikam, proto abych pořád jenom to, říkám, mě by fakt nenapadlo samo od sebe jít ani za tou Faridou. Proto ta hra zrovna není jednoduchá, aby si prostě člověk fakt zapamatoval krok za krokem, jak se to hraje a byl v pohodě. Protože takovýhle typy her jsou vlastně na mozek úplně nejtěžší. No tady mám deněnku. To bych tam potřeboval nějakou nočněnku, ne? Nočněnku. To je jako nočník. No, tak co si tam píše? Jo, dojdi k rozsvětlé květině denního světu, no. A použij na ně rozsvětlou květinu nočního šera. Mám já vůbec noční šero? No, že se mi to nezdá. A tady mám jenom nabitou měsíční lucernu. Tak asi budu muset před mnou na noc a sebrat jí, jinak to nevidím. No, tak jsem tu v noci. Počkej, stůj ty. Nočněnka, nočněnka, nočněnka. Nočník. Bingo, mám nočněnku. A teď ji tam budu moc nasypat, ne? A jestli ne, no tak to teda naše pouť skončila celkem rychle. Taky to hurá pouť, ale ne. Žádný autodrom z toho nekouká. Tak, schválně. Mal sehen, ob das jetzt klappt. No. Toll, es funktioniert. Jetzt muss ich das Gebäude nur noch abfüllen. Nádobu. Jo, aha. No bez dva. Okay, ich habe den Lack jetzt im Behälter. Tak, a seber to. Ich kann diese... No prostě máme tu barvu už. Tady musíme dál už řešit.
No já to tam napsám totiž nějak jinak, takže nočnošera, hlavně že je to nočninka. No tak to taky mapte trošku. Jo, přepni se na noc a přesun se k jeskyn na kopci. Promluv si s Kalsim, který je uvnitř. Jo, nehraje karty, já do... Dobrovolně na mě jen tak nedá, jasně, to je nám jasný. Takže musíme cože? Jo, nějak opustit jeskyn, nějak ho donutit, aby opustil jeskyn. Hele, já si myslím, že to nějak svedu i bez toho návodu. Já si myslím, že když použijeme selský rozum, tak to snad klapne, ne? No, nevím, třeba... No, teď mi momentálně se napadá. Ale to je jedno, nějakou možnost nám to tam určitě hodí. A nebo to budeme muset udělat jinak a ne mluvením. Haló? Was willst du schon wieder? A taky to nám je zase tak, že? Jo, mohl bych si vypůjčit tvého hlídacího psa. Ha, zbázil jsi se? Könntest du mir deinen Wachhund mal ausleihen? Nein. Nein. Niemals. Nicht mehr in diesem Leben und im nächsten auch. A ty nám ho ještě dáš, aber ich sehe dich. Okay, ich sehe schon. Da kann ich mir jeden weiteren Versuch sparen. Hromada smetí. To je mu úplně na, to je nám úplně na prase. Viel Spaß beim Meditieren. Ich gehe jetzt. Postav tedy rachetli do demižonu vedle vchodu, zapalují svědkami na své menší ohňostroj. Takže se něco stane a můžeme si vzít sošku. Tak pojď ty demižone. Was für ein Geschoss. Já na ně koukat nechci, já ji chci použít. Champagner. Yeah, und ab geht's! Nicht wie weg hier, bevor Carlos auftaucht. Ten jde jakože neleze. A teď co to tady má znamenat, že tady děláte takový kravál? Rušen denního klidu. Aha, hele, máme viníka, mistr Carlosy, nevzdáně se odpál Rachejtli. Skutečně? Přiši ústě, nespomínám si, že by něco takového dělal. Nezdal se neomlouvá, rušen klidu se v tohle považuje za závažný přestupek. Půjdeš do vazby. Ale... Hlavně, že tak německy... Ale tady žádný ale není, kurňa. Já jsem vám říkal anglicky, no jo, to je to... Jaké člověk zvykne, že každý hraje anglicky a pak BUM, ono je to německy, no ne, nekecejte. Rychle by to nešlo, ty vogo. To jak chodí, ty vogo. Ty animace, ozvučení, všechno tady na prdle, jestli nebudeme kecat, ale... Prostě jsem si řekl, že se k tomu vrátím. Hlavně když teďko vůbec nevím, jak dál v tom Mirror's Edge, takže prostě se na to nějak zaměřím. A pak, až budu mít hotový ty pitom, ten pitomý seriál. Jemand muss sich um das arme vernachlässigte Tierchen kümmern. Tak teprv budu pokračovat Mirror's Edge. No, tak jsem to ještě nějak stihnu. Jo, já vím, že jsem měla Everlade natáčet už včera, ale jak jsem právě to přehrávala, aby mi Filmora zase nevzal nějaký zvuk nebo něco, tak to právě se protáhlo, už jsem to, no to prostě neměla čas. Ale pak zase nastal jiný problém. Ne, že mi to vzalo zvuk, ale huba mi měla úplně jinak než šel zvuk, takže to bylo taky špatně. Womit kann ich dir... Mám tu zašku. Ich habe die Statuette. Tatsächlich, das ist... Tak a nahval. Jo, díky, tady už to je. Zase, vidíte jenom okraje, teda prostředek. Ich möchte... Nein, drž zubek taky. Takže co teď? To jsme se logicky vrátili. Jo, vejdi ven z obchodu a všimni si otevřenou poklopu od sklepa k kovářové dílně. Po jeho proskoumání mě Melvin objeví velké množství kovových kapslí, které by si mu určitě hodili. Aha, aha, aha.
Já mám udici, jo. Jo, to je z úplného začátku ta udice, tak takový to. Člověk ani neví, že něco má, než dokud to nebude muset použít. Tak, otevřenej poklop. Ohoho. Da drin ist es dunkel. Ich kann keine Stufen. Na, že by to vadilo, jo. Tak si tam posvítíme tou měsíčnou cernou. Tma, jako v pytli, můžeme jít na to. Das führt zu... Jaký, že to někam nevede. To hezky povede někam. Tak. Was? Ne, prosím tě, taky furt. No, taky. Oh, da drin ist es dunkel. No, ty tam ich kann keine Stufen oder Leiter. Ja, tam chci posvítit ty tyhle. Ach Gott, co mi to zase to ne? Welchen Sinn soll... No, du bist sicher diese Rücksicht aus der Bahn gelenkt. Ich meine, wenn ich bin, nevím, co jako. Das ist eine stinknormale Ang... No, ale bych měl mít Magnet. Jenomže, já Magnet nemám. Verlieren so der Handlung. Ježi, ty mi tady taky razeš. No, jde s tím kecáním. Vytucám si Magnet z prstu. Das unentdeckte Land von des Bezirk. Kein Magnet. A ty tady budu hledat, kde jsem měl sebrat magnet. Ten tady bude muset být někde podtržený. Tady je dopis, dokument. Staré noviny, prudná pečení ryb, no to je hezký. Dnešní noviny, šálek silné kávy, poškozen gramofon, rachejtle, klíč od sklepa, ježišmarja, tady to je soška, potvrzená ustřežená listina, strážní uniforma, vlád ženem, kouzen prach, 40 zlatých mincí, jak to vypadá, že tady říkám nějaký úplně nesourodý slova. Potenční prostředek, špendlíky, zápalky. Magnet, tady, otevře boční dvířka stroje v Indizii Magnet. Und Unternehmungen voll Mark und Nachdruck. Jo, Magnet. Tak dobrý, jsme v suchu. Durch diese Rücksicht aus Magnet der je u Jonáše v knihovně. Aha, ježišmarja, tak já už jsem se lekla, že prostě já nevím co, že to Bůh ví kde, nebo že to tam nebude potržen při nejhorším. Nebylo jasný, že ten magnet někde bude. A kde je ten magnet teda? Hm. Tak to taky pořád nevypadá dobře. Tady je prdlajs. Sladkosti, ale kdeže? No to taky nevypadá dobře furt. Für die einen ist es ein... Hm, was ist das? Für die einen... Hm. Nezdá se, že by to fungovalo. Sakra, tak jak to tam je? Počím dvířka? Já tu nevím žádný počím dvířka. Was immer du willst. Mobil, nějaký velký, ne kurňa. Takže bys to opravdu mohl volat, já nepotřebuji volat, já chci magnet. Já potřebuji magnet. No, tak si drž, chci jaký pojet, ne? No, to je problém, otevřít jednu pitomou klapku. A ty mi dál žít nemůžeš. Hm? Ty na tom vůmoslí teda nejsem.
Kde jsou ty dvířkavy, blbouní? Který blbec ten návod napsal? Tady vůbec, tady jenom sebrat mobilní telefon, ale něco konkrétního tady není. No tak to budu muset dokončit před tou půl hodinou, nebo možná úplně. Protože já nevím, jako... Tady se prostě s tím nedá nic udělat, jak vidíte. Jenom telefon, telefon, telefon. Takže hold, to bude takhle všechno, takže nazdar, uvidíme se příště.